Pane místostarosto, blíží se rekonstrukce Rašovické lávky, už je k vidění lešení. Jak bude rekonstrukce probíhat? Tak já bych řekl, konečně se blíží rekonstrukce Rašovické lávky, i když Rašovický to asi neradi slyšej. Bohužel při kontrole mostních konstrukcí ta Rašovická lávka vycházela téměř nejhůř. Měla se dělat už loni, bohužel vítěz soutěže odstoupil, museli jsme to kompletně přesoutěžit, jak se říkala. Teďkon, protože jak nám v zimě počasí, zima přišla brzo, teď brzo odešla, momentálně se dělá zařízení staveniště, to znamená naváží se tam lešení, mají tam buňku a budou dělat i přípravné práce, protože musí čekat na schválení dopravně inženýrských opatření. Jakmile budou mít dopravně inženýrské opatření, to znamená, kde mají dát jaký značky, aby lidi nezabloudili do slepé uličky, nezůstali na Rašovické lávce viset, tak se začne. Já si myslím, že to je otázka dní. Chtěli bychom, aby určitě do konce března tam začaly práce. Práce jsou plánovány na 90 dní, to znamená, pokud se nic nějak výrazně neskomplikuje, chtěli bychom v podstatě tu hlavní cyklistickou sezónu, což jsou prázdniny otevřít. Jak to bude postupovat a jaký bude materiál? Protože teď všichni ví, jaký je tam materiál, klouže to. Materiál nebyl vůbec, bych řekl, zvolen šťastně, lépe řečeno nebyl zvolen šťastně ten, který se tam potom dál. Víte, že kvůli tomu, že bouchaly ty plechy, které taky nebyly nějak vzhledný, tak se přiklily gumou, což až se to odkryje, tak předpokládáme velkou degradaci do toho materiálu. Teď už se sundávalo lešení, nebo se odkrývá ta lešení, pardon, ty patky na zábradlí, které se musí vyměnit kvůli normám, že má být vyšší, už tam je to taky uhnilé. Takže nechceme jít určitě do takhle uzavřeného. Nevím, jestli z vás někdo je příznivec hokeje, tak v Chebu na zimním stadioně jsou pochozí lávky, kde dřív byly dřevěné a po 18 letech byly úplně sknilý, takže já teď řeknu, budou to ocelové lávky a teď se všichni leknou, vy z Kadaň, chudáci pejci, chudáci kola, nepůjdeme tímhle směrem, protože jsme Kadaň nechali předběhnout, aby ty porodoši vyzkoušeli, že to je špatně pro ty pejsky i pro ty kola, ale bude tam takhle porovitej plech, nebo ocelový plech, který ale bude mít malinké dírky, které budou mít i takový příkryvy, aby mohla ta voda protéct a zároveň to nevadilo ani kolům, ani zvířátkům. Tohle všechno v podstatě nahradí ten stávající plech, který se kompletně vyřeže a dá se to místo toho. Do Rašovic jezdí autobusy, ale chtěla jsem se zeptat, za náma je i seniorvůz. Můžou teda rašovický obyvatelé zavolat seniorvůz? Určitě, když budou mít správné číslo, tak zavolat můžou. Platí to jak pro Klášterecké, tak pro všechny naše přilehlé obce, to znamená i Rašovický, můžou zavolat senior vůz od pondělí do pátku, od 7 do 3 na účely, které nejsou komerční. Takže nevozíme určitě na nákupy, ale jak lékaři, tak do lékárny, tak do lázní, na poštu, na úřad, na nádraží, tam je dovezeme a v podstatě jsme tady kvůli tomu. Tak já vám děkuju za informace a postupně to budu divákům točit, jak to tam probíhá. Děkuju. Také děkuji.